zdravím, pracovníci. Dneska jsem pošteloval trošku stojánek. Tak by to mělo být lepší, nebudete mít výhled takový hezký do mojich nosních dírek. A uvidíme, jak to bude fungovat. No. Tak dnešní téma ještě zpracovávám trošku v hlavě. Ještě si najdu na video. Dneska to téma pravděpodobně bude z části o mně, ještě něco vám tam ještě předám nějaké informace, takže ještě něco řeknu málo ještě o sobě. A bude to jakoby, jak to řekl, bude to dohromady s určitým tématem, nebo s takovým tématem, které bych to popsal, které víc, nebo ne vyzdvihuje, ale budu mluvit prostě v jedné větě řečeno, nepochybujte o sobě, nepochybuj o sobě. Protože to je celkem důležitá věc. Umět o sobě nepochybovat. A není to tak jednoduché. K tomu se člověk opravdu dopracovává. No, každý jinak samozřejmě, ale já osobně jsem se k tomu dopracovával složitěji. Samuel III. Píše pod video, odkud se prosím vzal první chemický prvek nebo první buňka a tak podobně. Samueli, já už jsem ti psal. Nevím. Fakt nevím. To nikdo neví. U toho chemického prvku, u toho vodíku, to jsem ti tam psal, že podle fyziků a podle vědců to bylo, nevím jak dlouho, ale po velkém třesku začaly se tvořit prostě kvarky, částice, kvantové částice. A z těch kvantových částic se sformovaly první atomy, první atomy. A tam vzniknul první vodík, první chemický vzorek vodík. Ten se potom kupil, teda takto to popisuje ten model, potom se z těchto mračin vodíků prostě začaly formovat první hvězdy. V hvězdách fúzí, jadernou fúzí se vznikaly další prvky, jako je litium a tak dále, až po železo a těžší prvky. Jo, chápu, ale co to třesklo? No, to nikdo neví, co to třesklo. Já to taky nevím. A pochybuju, že někdo to ví, ale jak jsme se bavili, ty jsi mluvil o tom, nebo psal si o tom, že je potřeba mít nějaké pevné základy, aby jsme mohli vůbec na něčem stavět. Ale to jsem taky o tom už někde mluvil. Ty základy pro každého jsou jiné a nepotřebujeme ty základy z toho, jak vzniknul vesmír. Ty pevné základy se dají vybudovat i na jednodušších věcech, než jsou prostě poznání prostě hmoty. No, samozřejmě i to poznání hmoty nemusí vést k těm pevným základům. Samueli III. Úplně nejlepší je, když ten člověk prostě pozná sám sebe a zjistí ty pevné základy v sobě, jako v osobnosti. Potom, když si vytvoříš nějaké ty pevné základy osobnostní, pak můžeš na nich stavět celý svůj život a nepotřebuješ vědět, kde vznikl chemický prvek nebo první buňka. Protože budeš to brát jako přirozenou věc. Prostě jsme tady a jsme postaveni z těchto chemických prvků, z těchto buněk. Nějakým způsobem to tady kdysi vzniklo, jak to vzniklo, to nikdo neví.
Ale zabíhat do tady těch debat a nějak to prostě, bych to řekl, teoretizovat nad tím moc jako nemá pro mě smysl. Já myslím, že i pro tebe to moc nemá smysl, protože tu odpověď ti stejně nikdo nedá. Takže, a není třeba to zjistit? No, jako, bylo by fajn to zjistit, ale myslím si, že na to nemáme jako lidi to ještě zjistit. To je něco, co... to jsem taky už mluvil v některých těch videích. Prostě pokud my nejsme schopni nebo nebudeme schopni zahrnout do toho našeho vědění, do té naší vědy, prostě veškeré ty oblasti a veškeré ty jednotlivé segmenty té vědy a vytvořit vlastně komplexní vědu, a jenom takovou nějakou segmentovanou, jak máme teď, tak prostě tady tyhle základní otázky nezjistíme. Nikdy. Pokud neuděláme teda ty kroky k tomu, aby jsme to mohli zjistit. Takže asi bude to dobré, když se to zjistí nakonec, jak to bylo nebo jak to vzniklo, ale není to úplně životně nutná věc. Proto, aby člověk měl ty pevné základy, aby mohl žít ten svůj život podle nějakých svých představ. Takže doporučuji ti najít si ty základy teda v sobě, v duši, ve svém nějakém vědomí, ve svém nějakém vědění, něco prostě, co je tvého, co jsi ty. Tam najdeš ty pevné základy pro sebe. A nemusíš je hledat venku, nemusíš je hledat někde mimo tebe, protože ty jsi ten vesmír samotný. Celé tvé tělo, jak je poskládáno z těch jednotlivých buněk, prvků, jsi vlastně takový jeden individuální vesmír, který vlastně obsahuje vše. Takhle je poskládaný každý člověk, takže každý je ten svým způsobem, ten svůj vesmír. A když budete mluvit ke svému tělu, ke svým buňkám, ke svému vesmíru, tak vám bude naslouchat. A tam najdete ty pevné základy. Takže asi tak. Samueli, nevím, jestli to stačilo, ale já asi ti víc k tomu neřeknu. Pokud neznáte, jak a odkud se to vše vzalo, jak pak z jistotu můžete vědět, že to, co bez této základní informace postavíte, bude trvalé a stabilní. Povolání jsem stavař a proto vím, že pokud něco nestojí na pevných základech, tak dřív nebo později se to zhroutí. Samueli. To je právě ten pohled. Ty hledáš ty základy venku, mimo sebe. Nehledáš je uvnitř, u sebe. To jsou dva rozličné a dva naprosto rozdílné pohledy. Jelikož, nevím, možná pro tebe je to asi nějaké zásadní nebo důležité, nevím, možná. Ale pro mě ne. Já vím, že ten základ je ve mně. Tam jsou všechny ty odpovědi, protože jsem z toho stvořen, z těch částic a z těch buněk. A oni to ví. Ta inteligence prostě toho života, ta to ví, jak to vzniklo, nebo jakým způsobem to vzniklo. My to nevíme, my to nejsme schopni pobrat, tuto informaci. Protože to by nám asi z toho praskly mozky, kdybychom si to náhle teď uvědomili prostě všichni, jak to prostě všechno vzniklo. Protože to bude asi takový komplexní proces, který nejsme prostě schopni pochopit. Takhle já si to vysvětluju. Ale když se otočíme dovnitř, do sebe a zaměřujeme se na sebe, tak tam můžeme najít ty stabilní základy v té duši, v tom pochopení sebe sama. Ne v tom pochopení venku toho, co je mimo nás. To znamená někde jinde. Nevím, prostě já ti to asi nejsem schopen vysvětlit tak, aby to bylo pro tebe přijatelné. Pravděpodobně. Nevím, jestli to pochopil jsi, nebo nepochopil jsi, nevím. Jak to myslím já, ale
tam se to nedá nějak jako vysvětlit, popsat. Prostě jsou lidi, kteří prostě žijou perfektní, šťastné životy a mají je stabilní, mají je pevné, na pevných základech a nepotřebují vědět, kde vznikly buňky, kde vznikly kvarky, kde vznikly, jak vznikl vesmír, jo? A mají pevné základy a mají pevný ten svůj život. Takže tak, jo, víc asi už k tomu nejsem schopen říct. Takže to by bylo to. Ještě píše, že každý jsme i přes naši fyziologickou podobnost individuální, jasné. A proto vím, že co pomůže mně, nemusí nutně pomoci druhému. Přesně tak, ano. A naopak, to může i ublížit. I to může, ano, přesně tak. Jeden ke svému probuzení potřebuje třeba zažít strach a bolest. No. Jako takhle. Ten, kdo potřebuje zažít strach a bolest pro nějaké své probuzení, tak neříkám, že to někteří nepotřebují, ano, někteří to potřebují, ale je to projev, jak bych to popsal, někoho stačí jemně prostě naťuknout, aby mu něco došlo a s někým prostě musíte zatřepat takhle, aby ho něco probudilo. A ten strach a ta bolest, to je právě to velké třepání už, kdy už jakoby něco říká, ty prober se, začni fungovat, jo, začni nějak jako... Takže nemusí všichni prožívat ten strach a bolest. Bolest, strach, to jsou prostě věci, to jsou takové budíčky, kdy už prostě nefunguje nic jiného. Kdy už nestačí takhle to malé, jenom... Halo, jo, trošku se zpamatuj, nebo trošku je něco jinak a tohle z toho, jo, nebo něco v tom smyslu. Strach a bolest, prostě to jsou už silné budíčky nebo věmy, které prostě se snaží toho člověka nějakým způsobem probrat. Jiný zase lásku, ano, a pohodu. Další zase pokoru a soucit. No, to už je tak, ano, to tam má už každý jinak, jak to tam má. Ale jenom co vím, co se týče toho strachu a bolesti, tak tam já jsem se probudil díky bolesti. Tak vidíš, no. No, to už má každý jinak. Co ho nakonec probudí, co ho probere. Co jsem to chtěl teda, to téma. Máš nějaké ještě téma, Samueli? Vidím, že máš něco co říct, tak jestli chceš nějaké téma, tak si o něj napiš. Uvidíme. S tím vodíkem už to na mě nezkoušej. Prostě tam ti nic neřeknu k tomu. Bohužel. No jo, bolest. Někdo potřebuje tu bolest. No, pravda. Tak, Samuel už nic nepíše, dobře, takže ne díky, já potřebuji znát ten základ. Jej, jo, jasné, chápu. Dobře, víš co, Samuel, já ti zkusím dát jenom takovou představu, jenom takovou vizi, jo? Možná ti to pomůže, nebo ti to ještě víc zamotá, já nevím, uvidíme. Zkus si představit, že vesmíry vznikají a zanikají podle toho, jak se rodí do fyzické podoby nové duše. Zkus si představit to, že každý člověk, který se nový narodí, vytvoří vlastní svůj vesmír. A vznikne takzvaný velký třesk tohoto vesmíru, ale který my nevidíme. Zkus si představit toto. My ho prostě nevidíme. My jsme v nějakém kolektivním vesmíru, který my vidíme a pozorujeme, sledujeme, ale stejně nevidíme nikdy až na nějaký ten konec toho
vesmíru prostě my vidíme jenom to, co nám došlo, nějaké to světlo, které k nám přišlo. Ale teď si prostě představme, že máme prostě x paralelních vesmírů, to znamená, že máte prostě naskládaných nekonečné množství vesmírů takhle vedle sebe, prostě jsou tady prostě s námi, takhle mezi nimi prostě prostupujeme a přestupujeme každou vteřinu, milionkrát za sekundu, prostupujeme mezi těmito paralelními vesmíry neustále a každá duše, která se narodí, vytváří svůj individuální vesmír a takzvaně se zařadí do těch dalších nekonečných množství vesmíru, se takhle zařadí ten jeho, s kterým on přichází. A vy si můžete vybírat, v kterém vesmíru se chcete prostě pohybovat. A podle toho, co s vámi rezonuje, co s váma souzní, tak do toho vesmíru se prostě přesunujete. Každou vteřinou, každou sekundou. A tím pádem je úplně jedno, jak tady tento náš vesmír vzniknul. Pokud si tady to dovedete představit tak, jak jsem to popisoval. Tohle všem vím a vede to vše do jednoho nekonečného bludného kruhu. Co se týče mě, tak abych se z toho bludného kruhu dostal, tak potřebuji znát počátek. No jak jsem říkal, počátek je v tom, že prostě se narodí duše a vytvoří si svůj vesmír. Tak, jak jste si ho vytvořil vlastně i vy, když jste se narodil. Každý si ho vytvoří sebou, koho nese. A pak si ho tvoříte dál během toho života a nějakým způsobem si ho vyšperkováváte. Kde se vzala duše? O tom jsem mluvil minule, to taky nikdo neví. Prostě duše se vzala. A odkud jsou? Jako takhle. Vemte si, pro takovou jednoduchou představu. Ryba v akvárii prostě vidí ten svět venku z toho akvária, ale prostě nikdy se nedostane z toho akvária ven. Tak nějak jsme my tady prostě v tom těle. My se nedostaneme ven, my můžeme něco navnímat, můžeme něco cítit, ale nedostaneme se ven z toho těla, aby jsme viděli víc. Aby jsme viděli víc mimo to naše tělo. My jsme tady uvězněni v takové té 3D vizualizaci, nebo v 3D hře, nebo v tom 3D světě. A jen v meditaci jsme schopni prostě trochu povystoupit a uvědomit si a vnímat a cítit prostě něco, co je nad náma, co je nad tímto světem, něco, co je mimo nás. Toto fyzické tělo. A tam prostě to jde, sem tam prostě vnímat a cítit, že prostě vidíme jenom něco, vidíme jenom zlomek. Vidíme něco jenom malinkatý kousínek z toho prostě, co tady existuje, co tady je a to jenom a vlastně i z toho fyzického pohledu. To znamená, že i v tom fyzickém světě vidíme jenom malý kousek, protože světlo je z hlediska elektromagnetického vlnění prostě jenom takový malinkatý úsek, který my vidíme a jsme schopni vidět, protože škála a frekvence toho elektromagnetického vlnění je obrovská, ale my vidíme jenom takový malinkatý, jenom pár nanometrů vidíme, jenom malinký úzký rozsah nanometrů a to je světlo. A to je to, co my vidíme, to světlo. Jenom malinkatý rozsah. My nevidíme všechno, my nevidíme zdaleka, prostě skoro nic a nevím potom, o jakém tom bludném kruhu moc mluvíte, protože bludný kruh vzniká tehdy, když jste zamotaný prostě do něčeho, do nějakých představ a pořád se vám to honí do kolečka, ty představy nějaké a nemůžete se dostat z toho ven. A jak jsem právě mluvil vlastně v tom minulém videu, jak je tam o tom labirintu, tak když si vyberete určitou stranu, kterou jdete a pořád budete odbočovat takzvaně doprava nebo doleva, prostě vyberete si nějaký svůj směr a tím půjdete, tak se z toho bludného kruhu dostanete a dostanete se ven. Ale musíte se začít spoléhat na ten vnitřní hlas, který vám prostě říká, co máte dělat. Ne na ty ostatní, ani na mě. Co já vám říkám, to není důležité, to není podstatné. Co vám říkají ostatní, to samé. Naučit se prostě vnímat sebe vnitřně, sebe uvnitř, v meditacích, abyste se z toho bludného kruhu dostal. Takzvaná dimenze je místo, kterému věda říká černá díra. Ne, dimenze není černá díra. Černá díra je zhroucená hvězda, která má tak obrovskou gravitaci, že prostě nevypustí a nepustí světlo
ven a proto se tomu říká černá díra, protože nesvítí ten objekt, protože nepustí to světlo. Má tak obrovskou gravitaci, že to světlo nepustí. To, že můžete třeba přes tou černou díru přecházet do jiných dimenzí, se o tom mluví. To je možný, to se o tom spekuluje, že by pravděpodobně černá díra mohla fungovat jako nějaký prostě portál do jiných vesmírů, do jiných dimenzí. O tom se spekuluje, to jo. Ale takzvané dimenze je místo, kterému věda říká černá díra, to takhle to úplně přesně to není. Ano, to je zhroucení. Zhroucení obrovského hmotného objektu, jako superslunce v podstatě, které skolabuje pod obrovskou gravitací, skolabuje do černé díry, se tomu říká, skolabuje, se zhroutí prostě do sebe. Takový předstupeň je neutronová hvězda. Předstupeň tohoto je neutronová hvězda. Ta je vlastně takový jakoby menší předchůdce černé díry, ale ještě nedospěla do toho stavu té černé díry, ale má taky obrovskou hustotu, obrovskou hmotnost. Většinou se strašně rychle prostě točí, jako má strašně rychlou rotaci, vydává obrovské gamma záblesky, záření, neutronová hvězda, ale tu vidíme a lze ji pozorovat. A další level, kdy prostě se zhroutí hvězda prostě do ještě hmotnějšího, tak to bude právě ta černá díra. Samuel III. Na to jdem. Jirma Pazderovat. Samuel III. Na to jde moc rozumem, ale rozum na ty odpovědi je krátký. No, svým způsobem jo. Všecko se tam právě, to je taková spíš kombinace i toho rozumu, i té inteligence, i nějaké té analýzy, protože já jsem hodně analytický člověk, a duševní stránky. Pokud se to tak jakoby zesynchronizuje, tak se to jakoby doplní navzájem, tak je to úplně ideální věc, protože pak jako si to tak nějak jako vysvětlíte a máte v tom tak nějak jako jasno. A každý individuální, no to já vím, že každý je individuální, to ví všichni. Všichni jsme individuální, Samueli. Jo, on reaguje na to, že mu Irma říká, že na to moc rozumím a rozumím na ty odpovědi krátky. No, on to asi tak potřebuje. On to asi tak potřebuje, Samuel, si to vysvětlit prostě i tím rozumem. Já mu rozumím, protože já jsem si to taky takhle musel zanalyzovat rozumem. Musel jsem si to pro sebe nějakým způsobem zdůvodnit. A pro mě bylo pochopení kvantové fyziky. Tam jako díky tomu, že jsem pochopil, jak funguje kvantová fyzika a jak částice reagují na pozorovatele, tak díky tomu mi došlo prostě, jak to prostě funguje a jak se s tím dá nakládat a jak vlastně funguje naše mysl. Jak částice reagují na pozorovatele. Když jsem objevil tady ten efekt, že vlastně dáte nějaký detektor ke štěrbině, prostě, kde tou štěrbinou má projít ten elektron a předpoklad je teda, že se bude chovat jako vlnění, jako vlna, protože jinak se takhle standardně chová jako vlnění. A když projde těmi štěrbinami, že prostě uvidí tu vlnu, uvidí ten elektron, zachytí ho ten detektor a uvidí tu vlnu, uvidí, jak prostě se takhle chová. Ne, když tam dáte ten detektor, tak on se začne chovat jako částice. To je prostě úžasné, to je prostě bomba. Protože tady jde vidět, jak ten předpoklad, jak ten detektor, vlastně to je svým způsobem nějaký ten pozorovatel, jak změní chování té částice. A z toho předpokladu toho detektoru, toho pozorovatele, ten, kdo ten detektor tam dal, tak se potom stane prostě hmota a proletí štěrbinou prostě jako jeden bod. A to je prostě úžasné. To mě stačilo pro to vysvětlení. Takhle mi to stačilo a já jsem to díky tomu pochopil a zjistil jsem, že prostě to sedí, že to souhlasí. Že ovlivňujeme tím svým myšlením tu naši realitu, ten náš vesmír a prostě ten vesmír nám potom dává ty odpovědi a ty věci, které potřebujeme podle toho, jak myslíme. Pro mě to takhle stačilo, já jsem to pochopil a začalo to fungovat, začal jsem si to i ověřovat rozumem. Díky tomu rozumu jsem si to vlastně i dokázal takhle zanalyzovat, i takhle ověřit a byl jsem s tím v pohodě, nebo takhle mi to stačilo a z toho nějakého
labirintu nebo z nějakého toho kruhu bludného, jak popisuje Samuel, jsem se právě tímhle s tím dostal. A pomohlo mi to tohle vysvětlení. Takže taky jsem to zpracovával i rozumem. Ale bylo tam i ta duševní strana. Že jsem chápal prostě, že některé věci chodí ke mně prostě jinak. Jinudy, než jak to standardně lidi prostě si myslí, že ten svět venku my neovlivňujeme myšlením, ale ano, ovlivňujeme ho svým myšlením. Tak jak my jsme nastaveni, tak my ho ovlivňujeme přímo. A to je určitě zase duchovní pochopení. A toto, když jde ruku v ruce s tím rozumem, tak potom jako člověk se z toho kruhu bludného dostane. Tak. Ano, jak mysl, tak pocity, ano. Jo. Obzvlášť asi pro chlapy, pro muže. Ženy mají tu výhodu, že ten rozum nemusí až tak moc jakoby, do toho komponovat, do toho chápání, do toho pochopení. Když jsem se o tom bavil, jako manželka taky analyzuje, taky má samozřejmě tyhle ty rozumové pochody, ale strašně moc, nebo mnohem ve větším měřítku prostě dává na svoji intuici a pocity, což já až tak úplně zase neumím. Nejsem zase až tak nastavený, že bych uměl prostě se orientovat až v takovém měřítku intuitivně a pocitově, jak právě zase ona. Já si to musím prostě prohnitat prostě tím rozumem a ona zase nemusí, jako, že prostě ona si to zase jako jenom navnímá, jak ona to popisuje a dobrý. Takže to máme jinak. Ale to je asi rozdíl mezi těmi chlapy a mezi těmi ženskými, že prostě to mají trošku jinak nastaveno prostě v té struktuře toho těla a to hormony, prostě všechno, prostě, co s tím souvisí, tak prostě to dovedou dělat jiným způsobem než ti chlapi a zase naopak. No. Takže v tomhle jsme asi rozdílní, jako ty pohlaví přímo a přistupujeme k těm věcem prostě jiným způsobem. Ano, chlapi jsou prostě víc rozumově a víc zaměření na materii, na mysl. To je prostě mužský princip a ženský princip je cítění, vnímání a opečovávání, prostě pochopení vztahů, rychlejší nebo snadnější pochopení vztahů mezi lidma. Je to takhle prostě nastaveno. A to jsem vysledoval, jako, že to tak jako mají chlapi a ženský. Že tam je tento základní rozdíl mezi námi. Ale neříkám, že všemi, jo? Protože zase jsou i chlapi, kteří jsou jakoby ženy v tomhle ohledu a jsou i ženy, kteří jsou zase jako chlapi. Takže existují vždycky výjimky, ale mluvím jako obecně jako k té většině, jakože většině. Většina to takhle má, ale neříkám, že všichni. Tak, ještě něco? Protože jak už se vydám teda na nějaké to své téma, tak už ty komentáře moc řešit nebudu. Protože jak já už potom jedu, jak už mám potom nějaký ten proud těch myšlenek a jedu, tak už se nenechávám moc vyrušovat. Takže si ještě něco máte, tak napište, není problém. A ještě to můžeme probrat. Děkuji, to je vše, Samueli. Dobře, OK, nevím, jestli jsem ti pomohl, asi ne, ale aspoň tak, no. Jo, ještě kafe si dáme. Takže, co jsem to chtěl, jo. To téma jak o sobě nepochybovat. No, jak o sobě nepochybovat, nebo jak mě to vlastně naučilo nepochybovat o sobě. Nechtít o sobě pochybovat. Víte, ono je takový ve společnosti takový zažitý nějaké dogma. I ve škole jsem to často slýchával, prostě jak člověk právě by měl o sobě pochybovat. Neustále by měl o sobě pochybovat, protože jedině takhle může mít nějakou zpětnou vazbu a poznat, jaký je a může se jakoby nějakým způsobem opravovat a nějak se jakoby asi
právě hodnotit s těmi druhými, porovnávat s těmi druhými. A že je toto strašně důležité pro nějakou zpětnou vazbu. Ale jenomže, jako asi pro některé lidi ano, ale pro extrémně vnímavé lidi, kteří dovedou navnímávat emocionálně prostě druhé a mají z toho vnímání z těch druhých v tom kolektivu, prostě z těch lidí, které máte kolem sebe, v podstatě už tak pěkný čurbec v hlavě a chaos prostě v sobě, tak tam už to neplatí. Naopak tihle lidi, co jsou takový senzitivní, nebo senzitivnější, prostě více vnímavější, tak ti by neměli vůbec řešit a nějakým způsobem se srovnávat s těmi druhými a už vůbec ne o sobě pochybovat. Protože ti potřebují naopak se ukotvit a potřebují zjistit nebo získat takovou svoji zdravou sebedůvěru, kdy o sobě nepochybují, ví, kdo jsou, potřebují zjistit, kdo jsou a když už k tomu dospějí a prostě pochopí to, tak aby prostě se nenechali zvyklat někým, ale udrželi si to své vědomí, to své vědění, kdo jsou. A nepochybovali potom o sobě. Já to trošku teď odbočím, já to uvedu na příkladu té svojí motorky. Jak já jezdím na té svojí motorce. Dneska jsem zase byl na motorce, zase jsem lítal celý den. A tady jako příklad si myslím, že to je úplně ideální, protože ta motorka, co mám, to je opravdu bestie. Je to bestie motorka. Ale já to tak mám nastaveno, já to prostě takhle potřebuji. Jak bych to řekl, já nebudu asi popisovat, proč, z jakého důvodu já potřebuju tak silnou motorku a prostě takovou supersporta nebo takovou podporu. Silnou, rychlou. Na dvojku, jenom tak pro představu, tak na dvojku prostě to udělá 200. A maximálka asi 320, ale to jsem nikdy takhle nejel. Nejvíc, co jsem asi jel na ní, tak bylo 280. Ale ta motorka je takový můj zároveň i tester. Takový lakmusový papírek, kdy tam, když prostě vlezete na tuhle motorku, nesmíte o sobě pochybovat. Nesmíte pochybovat ani na vteřinu, ani na minutu, ani na vteřinu. Protože tato motorka, no, pohyb na téhle motorce, nebo prostě ježdění na téhle motorce, v tak silné motorce, může být pro vás prostě fatální ve vteřině. A proto na tohle motorku je třeba prostě jít tehdy, když je člověk prostě vymeditovaný, když je prostě v pohodě, v pořádku sám se sebou a ví, že je prostě plně koncentrovaný prostě na tu cestu, na ten provoz, na tu motorku, zžitý s tou motorkou. Jste až v takovém meditativním stavu, kdy prostě ovládáte prostě nejenom vlastně neovládáte jenom tu motorku, ale vy ovládáte do určité míry i ty druhé řidiče, kolem kterých jedete. Takhle to já už vnímám a takhle to cítím, že když jsem v meditativním stavu a jsem prostě v absolutním klidu a jsem perfektně koncentrovaný na té cestě, tak vidím, že i ti řidiči dělají přesně to, co já chci. Já se prostě objevím za nimi a oni přesně udělají to, co já potřebuji. Neříkám, že všichni, někteří jsou více vnímaví, někteří méně, ale většina udělá to, co já potřebuji na té cestě. A to cítím a takhle to vnímám, že prostě takhle to jde. Pokud jsem jakýmkoliv způsobem rozhozený nebo nějakým způsobem řeším něco v hlavě, mám nějaký čurbec a nějak se, jak bych to řekl, zrovna nesoustředím přesně na tu jízdu, tak přestává to poslouchat mě, to okolí. Přestává mě to poslouchat, přestává to fungovat, začnou se dít takové nějaké nahodilé věci, které nejsou zrovna ideální, když jdete na motorce. Protože co je fakt, je, že vy tou motorkou neublížíte nikomu v autě. Jako když jedete rychle, tak se maximálně rozsekáte vy sami, ale těm v autě se nestane v podstatě nic. Takže oni se nemají čeho bát. Oni jako jedou a když vidí nějakého motorkáře, tak si jenom jako pomyslí, jenom dobrý, jako já jsem v bezpečí, jsem v pohodě, jsem v autě,
jsem v té karosérii zabarikádovaný. Ale když jede rychle prostě motorkář, tak prostě ohrožuje čistě jenom sebe. A to je ono, to je ten stav, kdy jedete a nesmíte prostě o sobě pochybovat, nesmíte mít žádné pochyby, prostě jo, a vůbec ne myšlenky typu prostě, jo, a teď se vybourám a teď se prostě tamto. Pokud máte takové myšlenky, ani na tu motorku nelezte. Ani do auta, pokud máte tyhle myšlenky, tak nelezte do toho auta. Protože tyhle strachy, tyhle ty věci, ten vesmír tomu naslouchá taky, on to poslouchá, on prostě to je, jak kdyby potřebujete tu zkušenost, že tím, že to takhle budete si omílat, takhle se vám to bude honit v hlavě a budete mít tyhle myšlenky, tak si to vlastně přitahujete, že se to jednou krásného dne může stát. No, neříkám, že hned, ale třeba za nějakou dobu, za nějaký čas. Takže opravdu ona je takový tester, zrovna takový můj prostě tester, kdy prostě vím, že je to zároveň meditace, která mě jakoby, jak bych to řekl, že mě v tom více, že mi to prohlubuje ten stav meditativní, ale zároveň vím, že mi to dává takovou dobrou zpětnou vazbu a vidím, jak jsem na tom, jako duševně a psychicky a mentálně a s tím svým myšlením a s tím svým jak bych to řekl, no, to téma, o čem teď mluvím. Jak jsem na tom s tím nepochybováním o sobě. Protože tam vám začnou rychle naskakovat nějaké věci. A pokud nemáte něco dořešené, tak tam to vyskočí hned. A pokud něco takového začne vyskakovat, něco se objevovat, tak už si říkám, to není dobrý, to ne. A dávám si přestávku. Jo, třeba vidím to často takhle. Ono se to třeba začíná objevovat tyhle myšlenky, když jsem třeba více unavený už. Třeba jedu další dobu a už jsem si dlouho nedal pauzu, nedal jsem si prostě odpočinek, nedal jsem si oddech, nenapil jsem se, nenajedl jsem se tohle. Tak vidím, že když jsem utahaný a trošku už mě cítím svaly a tohle, protože mám to je makačka na té motorce, tak vnímám, že prostě začnou se objevovat právě tyhle myšlenky častěji a už jsem tam prostě nějaká se objeví, nějaká naskočí a si říkám, aha, něco špatně, takový varovný prst a už zastavuju a zkoumám to, co se děje, proč, jak, nebo co se stalo a pak vlastně zjišťuji, že to byla únava, že jsem se nepotřeboval odpočínat, prostě tohle to doplnit nějaké to. Takže takhle s váma komunikuje vlastně to tělo přímo online i v tom provozu. A takhle to mám nastavené, že prostě ona zároveň mě takhle jakoby informuje, nebo takhle mě, jak to řekl, zastavuje, když prostě už to nějak se přetahuju, nebo nějak to přeháním. A jinak opravdu nic, jo, prostě jinak jedu a prostě v hlavě vůbec nic. Žádná. Pokud se začne něco objevovat, tak prostě musím jít prostě bokem a to. Takže to jsem chtěl hlavně tak jakoby zmínit, že prostě tam ty pochyby prostě neexistují, tam prostě neexistují, tam prostě nesmí existovat, jo, prostě to prostě je nemyslitelné, na tu motorku bych ani nevlezl, pokud by měl takové myšlenky. A pokud bych si byl nějakým způsobem nejistý, nebo bych si nevěřil, nebo pochyboval o sobě. A to jsem chtěl vlastně takhle zmínit, protože to souvisí teda i, protože každý z vás to může mít úplně v něčem jiném, v jiné oblasti. Můžete mít nějaké svoje věci a testery prostě, nebo můžete to vnímat při nějakých jiných aktivitách, které děláte. Ale v mém případě zrovna ta motorka, tak jsem to tak jako teď vytáhnul, že prostě tam jsem si toho všimnul, že tam mě tak hezky testuje a vidím to potom na sobě, jak jsem na tom. Jestli jsem OK, nejsem OK a jak to funguje. Protože může se stát, nebo už se mi taky stalo, že když jsem prostě vyjel v nějaký nevhodnou dobu, nebo tehdy, když jsem nebyl zrovna úplně ideálně na tom fyzicky, v kondičně, prostě duševně, tak prostě jsem z té jízdy neměl ten dobrý pocit, ten dobrý zážitek, ten dobrý takový ten jo, šlo to, bylo to fajn, užil jsem si to. Přijel jsem domů takový rozmrzlý, takový naštvaný a prostě tohle stalo. A cítil jsem prostě, že nejsem úplně OK a že nejsem spokojený s tou jízdou. No a tak jsem právě musel analyzovat, co bylo špatně a tak dále a prostě to je ono. Tam jsem pak cítil, že jsem vynakládal strašně moc energie na to, abych vlastně to probíhalo tak, jak já jsem potřeboval, protože jsem nebyl úplně
v ideálním rozpoložení, v ideální kondici, která je důležitá pro to, abyste vůbec na takovou motorku prostě šli, nebo abyste vůbec na takové motorce jezdili. A teď bych mohl víc rozvést jakoby to nepochybuju o sobě, jo? Jak jsem ještě mluvil o tom, jak vlastně se vás snaží v té škole, teď se k tomu vrátím, jak i v té škole, jak vám říkají, nebo říkali nám, nevím, jak to je dnes, člověk, aby měl sebereflexi, tak musí o sobě pochybovat. Tak tohle z toho už, jak jsem říkal, platí to více o těch senzitivnějších lidech, tak tohle z toho bych otočil. Možná to platí u mladých lidí, ti potřebují se, jak to řekl, ještě pořádně vystředit v tom životě, tak ano, tam víc potřebují se srovnávat a víc potřebují nějakým způsobem prostě o sobě pochybovat, nevím, je to asi takový nějaký nutný proces pro to, aby prostě nakonec zjistili, že prostě o sobě pochybovat nemají, ale že je to nějakým způsobem posunuje a prostě hledají nějaký svůj ten směr, svoji cestu, tak tam to může být u těch mladých. Že prostě třeba o sobě více pochybujou a že to je s tím spojené, že to tam asi je takový přirozený stav. Ale u dospělých lidí, prostě, kteří přesáhnou těch 33 let, po 40 tam prostě jako pochybovat o sobě, to už jako je absolutně kontraproduktivní. A zjišťuji, že prostě jakákoliv pochyba sám o sobě jenom mi přinese potom nějakou facku. A vždy, už teď vlastně v té poslední době, jakákoliv pochyba o mě samotném už mi nyní prostě přináší jenom prostě facky od života. To znamená, že jakmile člověk dojde prostě k nějakému tomu stavu nebo do nějakého toho, jakmile dozraje ten člověk, duševně, mentálně, fyzicky prostě nějakým způsobem dozraje a je dospělý, je aktivní, v aktivním produktivním věku, tak už by o sobě prostě pochybovat naopak neměl vůbec. Teda mluvím hlavně teda o sobě, takže já to tak mám. Jo? Pokud to tak jako druzí necítí, nevnímají, já nevím, jo? To já netuším, ale zase vím, že to má i takhle žena, manželka, že prostě taky na to nedávno teď přišla a prostě si tak jako, jak kdyby vnitřně tak nafackovala. Já už nebudu o sobě pochybovat. Vždycky to jenom je problém a vždycky to jenom přinese prostě něco blbého, něco špatného. Jo, souhlasím. Plně souhlasím. Jakákoliv pochyba, jo, takové to, že nejste dost dobří a že nejste dost tamto a ono a prostě já nevím, co všechno se může objevit v té hlavě, jo, jak prostě máte toho vnitřního sebekritika. Neposlouchá toho, protože nevím, odkud se to bere, ale prostě jak kdyby to bylo pořád nějaký ten vzorec, nebo nějaké to srovnávání se s těmi druhými, jak kdyby to chodilo od někať a sem tam se takhle něco objeví. Já neříkám, že moc často, ale prostě sem tam se takové něco objeví. Ale jakmile se to objeví, tak prostě nenaslouchá tomu, nevede to k ničemu dobrého. Tak jako z mého a manželčího pohledu prostě už to vnímám jednoznačně. Přináší to jenom prostě negativa. A naopak vás to právě potom, jak mluvil Samuel, dostává do nějaké té spirály myšlenkové. Jakmile totiž začnete o sobě pochybovat, tak pochyby, to je start tady těchto myšlenek a dostáváte se do víru myšlenkového. A takhle, prostě nepochybovat o sobě a to vás někam dovede. Já neříkám, že jste bez chyb. To nejsme nikdo, ani já nejsem bez chyb, nikdo není bez chyb. Chyby prostě děláme a chyby jsou prostě výukový program a jsou prostě potřebné a jsou důležité k tomu, aby jsme ty chyby dělali. A je důležité se z těch chyb prostě poučit, to ano, takže chyby vždycky budeme dělat a je dobré se smířit s tím, že prostě chyby děláme a budeme je dělat. Tak to je přirozená věc a chyby prostě jsou standardní věc. Ale nebudu se kvůli těm chybám prostě bičovat sám sebe a nějakým způsobem, když udělám nějakou tu chybu, tak prostě začnu sobě nějak pochybovat a tohle. Ne, neexistuje. Já udělal jsem chybu, OK, dobré, tak příště už neudělám. Fajn, hotové, vyřešeno.
Ale nehodlám se prostě za to nějakým způsobem mrskat nebo bičovat, že jsem udělal nějakou chybu. Toto jsem totiž kdysi dělal a nepřinášelo to vůbec nic dobrého. A naopak, když jsem začal si věřit, a když udělám nějakou tu chybu, tak si odpustím tu chybu, prostě pracuji na tom duševně, prostě uvědomuji si to, dobré, udělal jsem chybu, fajn, ok, odpouštím si, že jsem tu chybu udělal, odpouštím si, že jsem si chvilku nadával, teda, jo, nebo protože vždycky to neuhlídáte, tak si odpustíte, že jste chvilku si jako tu chybu vyčítali, nebo že jste takto o sobě pochybovali, protože ty pochyby a to pochybování o sobě, to přichází právě s tou nějakou chybou, jo, že tehdy to se snese taková smršť těch myšlenek a začnete jakoby všechno přehodnocovat, všechno to. Jo, to je jenom důležité k tomu, abyste prostě odstranili tu chybu, abyste ji jakoby dostali z toho svého systému fungování a mysli a takže to se vám tak trošku prohrabe, ale nepochybovat u sebe. Nechat ten proces proběhnout, to jo, nějaký ten vyhodnocovací, přehodnocovací sobě, ale nepochybovat o sobě, jakože jste nějaký jako špatný člověk nebo něco, prostě ne, vůbec neexistuje. To je jenom kontraproduktivní věc už a ničemu nepomáhá. Protože jako kdo neudělal chybu, jo? Jako, kdo nedělá chyby, jako, ukažte mi někoho, kdo nedělá chyby. Prostě takový člověk neexistuje. Všichni dělají ty chyby a všichni dělat budou. A vždycky tak bude. Ale netrestat sám sebe, netrestat se za to, když ty chyby děláte, to už je jiný level. A ten vím, že ten může pomoct prostě k takovému určitému k progresu toho člověka, té duše, aby prostě se posunul mílovými kroky dopředu. Protože když začnete sobě důvěřovat a nebudete o sobě pochybovat, nebudete prostě si nahlodávat sám sebe, ale budete si sami sebe více vážit, jakoby v tomhle smyslu, tak zaručuju garantované úspěchy. Ano, můžete udělat po té cestě nějaké chyby, to jo, ale prostě jenom tak odstraníte, dobrý, takže toto už nebudu dělat, tak to asi není ideální, ale pořád si věříte a jdete tou správnou cestou, tou správnou stranou a takhle jenom odstraníte ty chybičky z té cesty, po té cestě, ale začnete být čím dál tím hlouběji ukotvení a právě začnete možná získávat i ty pevné základy. Sami pro sebe. No, takže to jsem tak jakoby chtěl popsat tohle a už myslím, že už jsem asi řekl všechno, že jsem už vyčerpal to téma, protože ještě na začátku jsem měl teda ty komentáře, ty dotazy. A myslím, že to je... Jo, jinak jste si všimli, že už mám kameru trošku výš, už jsem si vyřešil tady takový trošku stojánek, no tak ať mi nemusíte sledovat a pozorovat moje nosní dírky. Takže takhle. Co jsem asi chtěl říct, to už jsem řekl. A téma jsem vyčerpal, takže já se s vámi loučím. A za týden na viděnou. Hezký večer.